se našla parta nadšenců, kteří vymysleli tento krásný nápad. Já taky popřeju tomu trolejbusu, aby dlouho jezdil bez nehod a vozil taky ty smaďavý cestující a jezdil na naše zápasy. Tak, poprosím odkryt na sebe tom, kolo tam byla zápisko vnitřka škodovství. Já bych chtěl první fázi určitě poděkovat dopravnímu podniku, že nám tuhle možnost dali a že můžeme reprezentovat ústecký florbal v rámci dopravního podniku, takže to je věc číslo jedna. A co to pro nás znamená? Je to do určitý míry čest být součástí Ústí nad Labem a posledních sportovních oddílů a určitě budu rád, když bude jezdit spoustu cestujících v našem novém autobuse.